Takže zdravím všechny youtubery, tady je Ninja a vítám vás u dalšího dílu ze hry Antarnet, nebo jak se to sakra čte, a dneska je tady se mnou zase jiný týpek, co vypadá jako hasič. Nazdar. A tentokrát pojedeme na vojenskou základnu. Čeho? Já jsem to nakradl. Co jsi dělal? Neříkej, že zničil mou zahrádku. Ne. Ty neznáš cestu. A já mám mapu, takže jo. No takže, jedeme. A teďka doprava. Co vidíš odsaď? To je jenom stan, jedem doleva. Doleva! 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 Teďka pojedeme pořád po téhle cestě. Takže ne od... Vidím to na mapě. Doprava. Hele, jak no, to klidně můžeš. A ta vojenská základna je až úplně na jiné straně téhle mapy. Já vím. Mám u sebe... Ale já mám u sebe kanistr. Počkej. Tak. Ne, jedem dál. Na farmu nejedem. To oběť. No to kašli. Já mám ještě maso. Doleva. Jeď po cestě. Nebo skončíme v moři. Měl jsem řídit já. Byli jsme. Zombíci se nedají žrat. Myslím. No. Takže teďka pojedeme doprava. Bez benzínu. Protože už jsem do ní jednou vlezl. Když jsem natankoval. Nekecáš. Prostě pojedeme pořád po téhle cestě. Nikde se nezastavíme. Zastavíme se až tam, kde řeknu. Prase. Na prase kašli, to můžeme zastřelit. Navíc já už pár kusů šunky mám. Jde, jenom s předním nemusel zastavovat. Já jsem se furt rovně? Jo, furt rovně. Hlavně si vyhejbej těm autům. Ale ti zombíci chcou bombóny. Takže pořád rovně ještě. Ne. Já vím, 16. Ne, doleva. Počkej, ty vole, skončíme v moři. Ty zastavil ale. Ty zastavil. Já je vždycky přejíždím. No nic, takže... Jo, jenom ho přejeď. Dobře, vystup. Jde se zaútočit. Jdem. Dobijeme vojenskou základnu. Jo, to jsem byl já. A ta... P90 tady furt není. Ježiši. Tak máš něco na boj zblízka, ne? Jo. Po případě můžeš vylízt na věž, tam vždycky něco bejvá. Něco kromě zombíků. Chceš pomoct? Ani ne. A. Na to náboje. Já potřebuju jiný. Sakra. Čemu mě budou na to, když na to nemám zbraň? Hej, je tady natankování. Jo?
Sakra, mám zlomenou nohu, ale to je v pohodě, ty si s nima poradíš. Že jo. Ale zna ty víš, že tam bývají dobrý věci občas. To jsou na to, ty nepotřebujeme. My totiž na to nemáme zatím zbraň. Hej, našel jsem zabednění. Jo, myslíš pytle s pískem, že? Jo. Ale už je nemám, protože já jsem neviděl, co to je, položil jsem to. A. Nevadí. Stejně je to k ničemu. No tak. Nějaký normální náboje do toho mýho kalach, aby nebyly? To je jako fakt. A já tady mám pro tebe za tu kantýnu na tu vodu. Jsem na věži. Jo. Jo, ale já jsem na té zadní. A jsou tady pro tebe i vojenský gatě. No to je na nic. Hele, kdybys náhodou našel Savage Magazine, což jsou zásobníky, jako je tam napsaný Savage Magazine, tak to potřebuju. Nepotřebuju na to, ale potřebuju Savage. Oh yes! Přesně tohle jsem chtěl. Haha. Jak se dává na zbraň třeba rukojeť? Nevím. Musíš dát T-čko. A teď jsem totální voják. Haha. Mám celou vojenskou vestu úplně. Se vším. Tady jsou samý na to náboje, ale já potřebuju Savage. No, ty jsou tady všude, ale ty nepotřebujem. Mám nějakou sušenku? Aha, nebo nic takový. Máš bombóny pro zombíky, jo. Proč jsi položil to světlo? Já nevím, to už tady bylo dávno. Teď už jsem to vykradl. Hele, gatě. Pod postelem. Dávej si bacha na scrollery. Počkej. A ty možná budeš potřebovat ty na to náboje. Jo, ty je potřebuješ, no. Jo. A? To schytáš, kámo. Pomsta. Ty potřebuješ ty na to náboje, já je nepotřebuju. Jo. Ty jsou tady úplně všude rozházený. Tak půjdu je všechny. Ježiš. Tak si pro ně běž. Já si zatím dám nějaký pilulky. Když to můžu vyhodit? Devítka nebo revolvera? Pak vyhodím toto k sekírku. Hustý. A hned se cítím mini radioaktivní. Já taky. Počkej, tady je vlastně to na ten benzín, že? Jo. Teď u toho příjezdu, jakoby. Já vím. Tak, a hned máme trochu benzínu. Našel jsem spacák. A já jsem zjistil, že ty umíš teda úžasně parkovat. Ty už jdeš tam, nebo co? Tak už jsme to tady vybrali, zase se posouváme. Jsou na věži. Ty vole. Tam jak jsi byl ty, že? Já jsem byl na všech věžích, kromě té jedné, takže... Já si tady zatím zaboxuju do cisterny. A tady máš další na to náboje.